České znění účinkovali Mirko Musil, Inka Šecová, Blanka Kichincová, Helena Štáchová, Karel Hermánek, Jan Schánilec, Stanislav Fischer, Tereza Duchová, Ivan Richter, Jan Kotva, Antonín Jedlička a další. Na českém znění spolupracovali Dagmar Kotmelová, Eva Štorková, Ivana Breznenová, Jean Dajč, Zdeněk Zenger, Hanna Somolová a Miloš Novák. Text písně Alice Nemanská zpívali Vilém Čok, Ota Baláš a Kamil Střihavka. Režie českého znění Zdeněk Coufal. My jsme v pohodě a svěží. Není to žádný trik. Jo, kurt, Danone pro zdraví, to je nejlepší zvyk. Zkus to, dej si každý den. Jeden. Připraven, profesore? Hned to bude. Kde ale zase trčí astronaut? Běžím, už běžím. Běžím. Ne, to ne. 3, 2, 1. Motory, start. Kde je profesor? Je na novém vesmírném letišti LEGO systém. Co pak se stalo? Nemohu ho tak nechat. Nesmíš přijít pozdě. Postarám se o něj. Prostě je mokrý. Víš, teď má úplně mokrou pokožku. A to jsem ho právě přebalila. Ale do běžných plenek. Mám pro tebe Pampers Phasis. Běžných jednorázových může být pokožka mokrá, ale Pampers Phasis mají ultraabsorpční náplň, která pokaždé vsákne mokro dovnitř a pokožka zůstane suchá. To by měla vidět tvoje máma. Už jsem tady. Jak mu bylo? Skvěle. Může ti to říct sám. Pampers Phasis. Vaše dítě pozná, že má suší a zdravější pokožku. Jak získat vynikající prostředek na nádobí a ještě ušetřit? Neplaťte za novou lahev. Pouze ji naplňte jarem v náhradním balení. Doplňte vodou a získáte tak veškerou účinnost a jemnost jaru za méně peněz. Takže buďte chytří. Obstarejte si účinnost jaru levněji. A nyní si Jahoda vybírá ten nejlepší jogurt. Danone. Jogurt s kusovým ovocem. To nejlepší ovoce si vybírá ten nejkvalitnější živý jogurt. Danone. Zdraví, které chutná. Už to víš? Už tady je! Zíhavný party, vyhraj s ní na přehlídce účetů. Dělej šmik, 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 ať má noblesu. Má svůj styl, když ji krátce odstříháš. Pak raz, dva, tři, zase dlouho banku máš. Pletej, skáčej, účet dnes, pak i příčet dej, je to zábavné, dělej jí zástřichou, stříhací Barbie. Teď máš mrl. Stříhací Barbie si přináší nůžky a příčest, novinka opravdová od Mattela. Vyšlem pilky, máš dlaní, pak přijde celý svět. Máš všechny barvy k hraní, a net bys je i švět. Jsi čokoládě nesle, to kapela rozbaví. Barevný svět v hrsti. Televize Nova uvádí seriál. Jak táta, tak syn, co spáchají klukovin, i zlobí a lžou, prý všechno spolu dokážou. A děti pět či přes 50, ty se nesmíš rozklubat. Ta kupiho tlupa, není hloupá ani šedá. Tahle tlupa, ta se nikdy nedá. Zlatná je a ta barvá, ta parta plásivá. Tahle tlupa, není hloupá ani šedá. Naše tlupa, ta kamarády hledá. Netáhej k nám, taky se dá. Gufiho tlupa. České znění připravili Jiří Švarc, Eva Spoustová, Rada Nusev, Inka Šecová, Jana Páledíčková, Pavel Duchý, Václav Hálek, Jaromír Šindelář, Milan Sisel, Jindra Švecová. Připravilo studio dubbing AB Baranda. Vyrobila česká nezávislá televizní společnost Nova 1995.
těžké najít hvězdu síru. Nesmí být moc obyčejná. Přebrána. Hlubina. Extravagantní. Přiležka. Být hvězdou mezi síry znamená líbit se všem a být opravdu výjimečný. Našli jsme hvězdu sírů. Dobrá zpráva. Výborný tavený sír. Veselá kráva. Jojo hrabě splní dětská přání. Je, Marshmallow, chtěl bych létat mezi obláčky. Jojo hrabě splní dětská přání. Vše je připraveno k odpočítávání, ale kde je astronaut? Stihne start na novém vesmírném letišti opravdu včas? Lego systém. Nový Biomat Univerzál. Pere bez dva a za dva. Jistě znáte Knorr jako značku pro výborné polévky, bujony a umáčky. Nyní je tu něco, co jste dosud neochutnali. Aromat, kořenící směsi výborné chuti a za skvělé ceny. K dochucení pokrmu při vaření a s novou praktickou kořenkou také při stolování. Aromat Knorr, tajemství dobré chuti. Ráno bývá doma bláznec. Všem zachutnala mátová příchuť zubní pasty Menta. Menta má výborné účinky proti zubnímu kazu, zánětu dásní a odstraňuje zubní plak. A tak by každý chtěl být v koupelně první. Zubní pasta Menta, zdraví s chutí máty. Poznejte nové Always Classic a jejich cenu. Díky povrchové vrstvě Dry Weave poskytují Always pocit většího sucha a ochrany než běžné vložky. Za 19,90 jsou nové Always Classic jedinečnou ochranou za jedinečnou cenu. Figuru má po matce. Oči po otci. A krásné vlasy se jí vlní po Vla Design. Pěna na tvarování vlnitých vlasů Vla Design pro nový design vašich vlasů. Kdo má vlasy, potřebuje Vla Design. Vela, perfectly you. Disco Opavia. Sušenky z těch nejlepších přírodních surovin. Disco Opavia. To je dobrota a radost dělit se s kamarády. Disco. To nikdy nejíš sám. Disco Opavia. Čtveřice lákavých chutí. Opavia. Zdarů naší země. Mám dnes rande. Musím ze sebe udělat božskou. Ale jak? Trošku rtěnky, Miss Sporty. Mám ráda, když vypadám přirozeně. Nebo snad více zdůraznit oči. Dlouhé řasy jsou tak romantické. Trochu červené, lesklý lak, Miss Sporty. Musím být sexy. Nová kosmetika Miss Sporty. Každá žena má mnoho tváří. Kdy se nezastavíš. Nestlé Deli Super ti dodá novou energii pro den, který nekončí. Nestlé Deli Super. S karamelem, s arašídy, s lískovými oříšky. Pro den, který trvá 25 hodin. Nestlé Deli Super.
gram z mrakodrapu. Kolik to má pater? Ale asi 25. Já budu muset končit, ono za chvilku začne ESO, abych to stihla. Čau. Nazdar lidi, já vás všechny zdravím, ale víte, co je důležitý? Nikdy nebejt na okraji, jméno BH. Iron Maiden přijedou za týden do Prahy v neděli v Průmyslovém paláci, v Praze na výstavišti budou mít koncert, nový album, nový zpěvák, tak ať víte, o co jde. Startovní číslo 1, jméno BH. Divoká karta novin. Konečně se nám vrátil květinový princ, zářící diamant našich duší, romantik David Král. Startovní číslo 2, firma Maximum. Moniko, závidím ti. Stále je technopopová a to něco zažijete, protože to je jízda, takový bzum. Startovní číslo 3, Star Wars Strong Like a Lion a Columbia Sony Music. Dobrou chuť. Strong like a lion. Tohle to je taky techno, továrna na sny, jo. Dream Factory, jenomže pražská, totálně změnili styl, budu se jmenovat technu a rejvu. Startovní číslo 4, Dance Club Prolux. A